Hello everybody, welcome to this part of this Amigurumi owl tutorial. If you have already started making this Amigurumi owl, continue watching this part. If you haven't started but you want to make this owl Amigurumi, go to the first part of this tutorial. Don't forget to enable the subtitles because all the instructions will be in subtitles. If you like this video, please subscribe to my channel so you don't miss out on the opportunity to see many Amigurumi tutorials in the future. If you have any questions, don't hesitate to ask in the comments. But now just sit back, relax and enjoy the video. Teďka už můžeme a máme hlavně takže ji můžeme přišít.
zapašujeme i druhé ucho je hotové. Tak zase zapošijeme.
Takže já použiju tentokrát jenom 2. Takže záleží na tom, jakýho budete mít materiálu. Můžete použít prostě jenom 2, ale nebo 4. Je to vlastně jedno. Takže já teďka přišiju ještě tyhle 2 nohy a budeme mít a teďka ještě zbývá přišít nohy. Takže ty nohy by měly opravdu jenom být kuchovat. Takže já je začnu šít. Takže teďka ještě přišijeme tenhle druhý. Jakoby zapuší, aby se na to nevěděla. Pevný, takže se zase klidně můžu přesunout na druhou stranu a tady to ještě taky přišijeme.